Stars a zbývají nám 2 dny do natáčení. Zbývá nám 1 den. Je přesně 11:30, je středa a v 5 hodin jedeme do Prahy. Takže už hned ráno, protože přípravy trvají dlouho. Pozdrav lidi! No, lidi, jdeme pro Káju a pak vám ukážeme všechny přípravy. Kam jedeme? Do Prahy! Čau, Kájo! Pozdrav do videa. Ukáž nám, co máš za... Jsme tady všichni a jdeme k nám. Tak už se malujou a ona mi všechny vlasy, takhle to tady vypadá. A tak, už se namalovala 2 holky. Za chvíli vyrážíme, zapneme kufry a jedeme. Už jsme v autě a jedeme. Tak a jsme na parkovišti a už jsme v Praze a jdeme na místo a jdeme hledat Fandu. Ale už teď jsme vyřízení. Ale už teď jsme spali jako v autě, no trošku. Ale nevadí. Teď jsme spali na mě. Jo. A trošku ti bolí rameno, já vím. Ale to zvládneme. prej to bude někde na střeše, což já ani nevím kde prostě, ale... Jo, ale prostě jsme tady na parkovišti a prostě jdeme. A prostě jdeme, že jo, jdeme prostě. Ale prostě jdeme. Divlo, jsme v Praze, už jdeme tady takhle do centra. Jdeme na Tacka. A prostě tady jsou moje rodiče a prostě tak. A malé jsme spadli s Kaulinkou. No, jasný ne. Už jsme na místě a natáčíme. Takže tak. Takhle to nevypadá, takhle to vypadají holky. A můžete se těšit. Jdeme se židlema. Ještě choďte. Dobrý vypadáš. Jdeme. Teď je 8 hodin a máme dotočeno. Konečně. A jdeme se najíst. Jsme dneska takhle stejný. A tamhle si povídaj a my už máme dotočeno. Čau, čau.